Zdravím vás, přátelé, u další filmové recenze, omlouvám se, tady trošku za světlo, ale teprve se stmívá, takže tady je taková, takový rušivý element. Co snad vám to nevadí, přece jenom tyto recenze jsou hlavně o tom audiu, že ano. A pojďme na to. Tento snímek, který, pokud se nepletu, tak ještě nemá český název, takže je podstatné, v názvu videa můžete vidět. Je to o to více matoucí, že i zahraniční názvy jsou dva, jestli se na to dejte pozor pokud se nepletu, tak je to film z roku 2021. Každopádně, proč jsem se rozhodl natočit na tento horor, tedy recenzi, tak je ten důvod, že mě to milé překvapilo. Přece jenom kvalitních dobrých hororů není zas až tolik a vzhledem k tomu poslední dobou, poslední dobou, a vzhledem k tomu, že v tomto filmu je poměrně slušné herecké obsazení, tak jsem spozorněl, Řekl jsem si OK, horor 19. století, blkodlak nebo něco takového, jdu do toho. No a včera v noci jsem to tedy zkoukl a jak jsem řekl, jsem mile překvapen. Hneďka na začátek velice důležitá věc, nutno to samozřejmě nebojte, tato recenze je bez spoilerů. Některé ohlasí, že je to film nebo horor roku, tak ne film, ale horor roku a, a podobně, musel by to být asi opravdu velice, velice, velice slabý rok, aby to byl nejlepší horor toho daného roku, ale přesto své kvality, poměrně velké kvality má, asi největší je opravdu ta atmosféra, to zasazení velice zajímavé a celkově jako i příběhově, proč jsem tam dal ty uvozovky, protože je tam pár jako fakt poměrně velkých děr, nebo musíte přimouřit oči, ale ta atmosféra je fakt povedená, herecké výkony přijatelné a jako celek se vlastně budete bavit a je to, je to velice slušný hororový nadprůměr. Ale tedy opravdu to není horor roku a něco takového. Rozhodně se to nedá srovnávat s horory, ze snímky jako, já nevím, v zajetí démonů, sinister a tak dále a tak dále, jo. Na ten úplnej hororový vrchol to rozhodně nemá. Ale kousiček pod ním bych tento snímek asi úplně, úplně v klidu zařadil. OK, jdeme tedy na příběh. Příběh e, se odehrává před první světovou válkou někdy kolem roku 1880-90. Tak nějak, nevím tedy přesně, jestli je to v Anglii nebo v Americe, i když je to tam někdy by přesně řečeno, ale je to neposadné, omlouvám se. E, každopádně se to odehrává na takové odlehlé osadě, kde žije jeden e, jeden movitý pán a má vlastně, má vlastně pod sebou nějaké poddané takovou, dejme tomu, malou vesničku. Jo? A abych to nevyspoileroval nebo a i něco nenaznačil, tak zkrátka kolem půjdou kočovní cikání, no a stane se tam nějaká událost, samozřejmě nějaké neštěstí a poté se začnou dít ještě horší a brutálnější věci. No a máme tady hlavního hrdinu, což je patolog, myslím, že se nepletu, patolog, který právě půjde vyšetřovat, co se tam děje. A celé vlastně tady tohle už je potom, dejme tomu třetina filmu, a už to potom jenom vlastně zbytek tohoto snímku ukazuje, jak kde kdo jako umírá, jak k něčemu se snaží naši hlavní hrdinové, nebo náš hlavní hrdina dospět a samozřejmě ulovit monstrum, že ano, a tak dál, a až to dojde k závěru. Příběh je tedy poměrně, poměrně jednoduchý, ale je dostačující, dokáže člověka zabavit a hlavně, hlavně dokáže být napínavý. U hororu je to zásadní, co si budeme povídat, horor musí být buď opravdu chytrý, příběhově nějak zajímavý, nebo musí být právě strašidelný, atmosférický, No zkrátka horor musí mít nějaký ten alespoň jeden prvek, alespoň jeden prvek, kterým to právě vyšvihne. A tento, tento film, tento snímek, si myslím, že nemá ani jeden prvek, který by úplně nějak extrémně vyčníval, ale má více těch prvků, více těch prvků, které jsou nadprůměrné. Jako právě tedy, jak už jsem zmínil, atmosféra, která je zde opravdu hutná, dýchá na vás taková ta, nechci říct úplně beznaděj, ale zkrátka ta atmosféra, ta atmosféra je zkrátka povedená. Dále samotný strach z, té, z toho monstra nebo z těch věcí okolo zde poměrně taky funguje. Je tady jenom pár jumpscareů, některé jsou povedený, některé ne. Na tomto ten snímek nestojí. Jo. To pozor na to, kdo má rád takové ty lekačky, tak v tomto filmu jich je pár. Ve výsledku si pamatuju, že dvakrát jsem se poměrně lekl, nebo jednou jsem se fakt jakože lekl, jednou, jako, že jsem to nečekal, některé jumpscary na mě jako nefungovaly, jo, ale tak jako víte, jak to je, na někoho můžou fungovat. A asi bych to zakončil, asi bych to, ale tož, asi bych to zakončil tím kladem, nebo tou ještě jednou kladnou stránkou, a to je to, že já jsem naznačil, že film má v příběhu poměrně... Bertičku, co pak je, kamaráde? Omlouvám se kulturní vložka, Že film má poměrně jednu, nebo jak kdyby více takových trošku děr, pokud jde o příběh nebo o to, co se tam děje. Já to nechci ani naznačit, že bych spoileroval, ale zároveň musím vypíchnout právě ten klad, a to je to, že herecké výkony jsou zde nadprůměrné a vlastně i postavy se chovají až na pár výjimek poměrně chytře, což je v hororech taky důležité, protože přece jenom doba kdy opravdu horor byla ukázka toho, jak se uh, postaví lidé, hrdinové nebo kdokoliv, může chovat jako absolutní dement. Já si myslím, že ta doba už poměrně pominula. Furt se to děje v těch hororech, ale ne už tak často. A vlastně v tomto snímku já tady vypíchnu jedno to negativum, které nebude až takový spoiler. Uh, ale jako bylo to do očích bíjící, ovšem není to nic hrozného, není to tak velké negativu, že byste řekli, jo, tak ten film je sračka nebo něco, ale přece jenom, kdo na tom trošku lpí, tak ho to dokáže aspoň trošku vyvést z míry. No zkrátka, když už film a příběh někam postoupí a tak nějak všetci lidé už, všetci hrdinové a lidé okolo vědí, že se něco děje, že se děje něco jako velice špatného a že prostě někdo umírá nebo že prostě jsou lovení například. No tak jako přece jenom, když tohle víš, tak zkrátka nepůjdeš na pole jenom jakože ve třech lidech a bez nějaké ochrany, bez někoho se zbraní tam jako dělat nějaký ptákoviny. A když tohle se v tom filmu jako stane, je to taková scéna, která není moc důležitá. Má jako něco ukázat, jasný, není moc důležitá, ale já se přiznám, že ta chválená atmosféra zde funguje ve povětšinu filmu. Ale tohle je přesně ten případ, kdy prostě jo, jsem to hltal, zajímalo mě, co bude dál a pak jsem objevila tato scéna a já říkám, ty píčo, jako proč? Omlouvám se za to zprosté slovo, ale proč se jako toto děje? A je to, někdo by mohl říct, že se možná hnidopík, že je to fakt drobnost, ale je to přece jenom, když ten film točíte, když jste režisér, scénárista, tak už přece stačí v tomto případě, když to natáčíte si říct, hele, když se dělou takové věci, tak přece k ním dáme aspoň jako jednu nějakou hlídku, jednoho muže se zbraní nebo něco a bude to OK. Víte, ale to je přesně ono. A pokud pro mě tohle, byl, tohle byla taková situace a daná věc, která mě dokázala až jak kdyby vyhodit z té atmosféry, tak je to špatně. Dále, pokud jde o nějaká negativa, tak jistě zde musím vypíchnout samotné speciální efekty. To, co je zde dělané starou školou, tedy to, co je zde, že opravdu, jako vidíte, jak kdyby nějakou figurinu, nebo, nebo ne figurinu, ale zkrátka něco, co je opravdu hmatatelné, tak to je OK, to je přijatelné. Ovšem CGI efekty, počítačové efekty jsou zde jako fakt vlastně bych se až nebál říct katastrofální, což je taky škoda, protože těch scén zde naštěstí není moc, ale když už se tady tyhle scény objeví, tak zkrátka vidíte, že je to zelený plátno, že je to prostě počítačový efekt. Jo? Já nebudu konkrétní, ale kdo ten film viděl, tak opět, OK přátelé, opět, dá se přimouřit oko, úplně v pohodě, ale zase přece jenom, když už nemáte teda tak velký rozpočet, tak se to dá udělat nějak jinak. A opět tady tyhle scény, které právě měly být nejvíc hororové, pro mě byly ve výsledku právě nejvíc takové, mh, takové jakože, no. Často v hororech nebo ve filmech, v trilech bývá, že to, co nevidíte, je děsivější než to, co vidíte. Kdyby režisér se tohoto držel, tak by ten film byl ještě o chlup lepší. Dále asi jako takové trošku negativum bych vypíchl samotnou hudbu, soundtrack, který prostě je ve filmech důležitý a zde opět bohužel je nevýrazný. Je zde pár tónů, které dokážou tu atmosféru trošičku uh, dobře jako opět zhoustnout. Je zde nějaká hudba a jsou zde nějaké tóny, které v některých scénách fungují, ale po většinu filmu zde byla ta hudba, ten soundtrack takový nemastný, neslanej. neslaný. Někdy se to povedlo a to, tu atmosféru to obohatilo, ale po většinu případů ne, což je opět škoda obz, obzvlášť jako u takhle hororu, poměrně fakt kvalitního hororu, který má i to obsazení herecky jako velice dobrý. Jo, mimochodem, odbočím lehce jenom v rychlosti, posledních pár let většinou takhle si vybírám horory. Když se podívám a řeknu si, je, hele, tady hraje herec, co hrál, v predát, hlavní roli Predátor Evoluce, jo, tady tahle herečka, která hrála jako v Ačkových nějakých filmech, tyhle dva ty vole, tak se na ten horor podívám, jo. Protože vím, že tento horor měl nějaký rozpočet a očividně tam šli Ačkoví herci, nebo jakože Ačkoví herci, tak jasný, že ne Al Pacino, jo, chápete, ale šli, šli zde jako tito herci, takže by to mohlo být dobrý. A tento, při, tento případ jako k tomu tak je. Konec tlachání, přátelé, na závěr, než se pustíme na samotné hodnocení, kolik tomu dám bodů, a než řeknu, komu tento film doporučit nebo ne, tak, jak už jsem řekl, 19. století, vlkodlak, dobrá atmosféra, horor, jo, nějaká cikánská kletba, samozřejmě, o to neberte jako spoilery, tohle už by bylo v trailerech. Už jenom tohle je pro mě třeba fakt dost zajímavé na to, abych se na ten film podíval. A byl jsem milé překvapený, že ten film je nadprůměrný. Není to horor roku, jak někteří píšou, ale je to nadprůměrný horor. K samotnému hodnocení teda na ČSFR tento snímek má, myslím, že 60 něco, a nevím, jestli 62, 63, lehce přes 60. A vlastně já mu dám o trošičku víc. Za mě tento snímek si zaslouží, přátelé, takových 65%. Vlastně nevím, jestli bych dal trošku víc nebo trošku méně, takže dám takový ten střed 65%. Jo? Kdyby to bylo od jedné do 10, tak ty vole, já nevím, jestli bych tomu dal spíš tu slabou sedmičku nebo silnou šestku. Prostě 6,5 ty vole, kdy teda jedna je nejméně, 10 je nejvíc, tak prostě 6,5 a půl, anebo zkrátka 65%. Ten film není žádné mistrovské dílo, ale je to rozhodně, rozhodně kvalitní jednohubka. Nebo možná film, na který se jednou za pět, deset let jako rád podíváš. Komu tento film doporučit, je asi tedy jasné, prakticky, nebo jim se říct, že prakticky všem fanouškům hororu, opravdu všem, ten film, věřím, že nabídne každému fanouškovi hororu něco. Rozhodně to doporučím fanouškům, fanouškům jako takových těch vlkodlačích, nebo třeba upírských, nebo takových hororu, to rozhodně, a možná bych to doporučil i lidem, divákům, kteří mají rádi filmy, kde je taková ta hutná, taková ta atmosféra, kdy prostě ty vole, co se bude dít. To zde taky je poměrně hodně funkční. Takže tak, to je k této recenzi vše. Budu rád, když napíšete váš názor na tento film. Samozřejmě jakýkoliv komentář, nebo tady tyhle ptákoviny, třeba co mám recenzovat příště. Dejte like, pokud vás moje recenze, vlogy, streamy a tak dál baví, tak se můžete stát členy naší YouTube komunity. A to je vše. Díky moc, že jste koukali až sem, mějte se a ahoj. Čau.